přímo v prostředí mapy je funkce DoubleClick. Pokud dvakrát po sobě kliknu na požadovanou vrstvu, mapa mě přiblíží na dané místo. Tato funkce je na všech vrstvách, rozdílových mapách, ve výsledcích měření a také na všech geomech, tedy polygonech, bodech a liniích. Pomocí nástroje Polygon mi AVAX snadno spočítá objem a obsah ve vybrané oblasti. Prvně vám ukážu, jak měřit na jedné vrstvě. Nejprve si vyberu vrstvu, na které chci počítat, a následně vytvořím polygon. V polygonu se přiřadí barva vrstvy, na které je polygon vytvořený. V případě měření na jedné vrstvě vytvářím dno pomocí lomových bodů. Nyní můžu zadat požadavek na měření objemu. Za okamžik se vrátí výsledek měření. V tom samém nebo novém polygonu mám možnost měřit rozdílovou kubaturu mezi dvěma vrstvami. Označím si tedy druhou vrstvu, v tomto případě první a poslední nálet, a opět zadám provést měření. V tomto poli vidím ID aktivních, tedy vybraných vrstev. V našem příkladě ID 301 a 520. Za okamžik se vrátí výsledky ze kterých si následně můžu vyexportovat protokol do PDF. Protokol obsahuje základní informace o uživateli, o provedeném měření, v jakém souřadnicovém systému, výsledky měření a grafiku. Všechna měření se ukládají do paměti. V záložce Zobrazit měření v horním panelu si můžu rozkliknout pravý panel, kde se mi zobrazí všechna moje měření. Opět mohu použít funkci DoubleClick přímo na dlaždici a přesunout se na daný polygon s výsledkem měření. Rozdílové mapy slouží pro grafické zobrazení změn v terénu. Musím mít vybrané dvě vrstvy a vytvořit polygon v místě, kde chci generovat rozdílovou mapu. V pravém panelu u výpisu polygonu zadám Vygenerovat rozdílovou mapu. Generování trvá řádově sekundy až desítky sekund a jde o nový digitální model, který se uloží do záložky rozdílové mapy menu hlavního panelu. Červená barva znamená výkop, modrá barva znamená násyp a bílá barva znázorňuje oblast beze změny. Název rozdílové mapy je datum jejího vytvoření, rok, měsíc a den a ID vrstev, na kterých byla vygenerována, v našem případě 497 a 520. Rozdílovou mapu je možné ztransparentnit nebo smazat. Pomocí funkce linie mohu vytvářet profily v terénu na jedné nebo více vrstvách.
Vytvořená linie má opět přiřazenou barvu podle toho, na které vrstvě jsem linii vytvořil. Následně zapnu vrstvy, na kterých chci provádět profil. V pravém panelu u výpisu linie zadám Generovat výškový profil. Pomocí tlačítka Zvětšit si výsledek měření zvětším. Pohybem myší po profilu je vidět přímo místo v terénu a v řezu i rozdíl výšky terénu daných vrstev. V profilu je pak možné vypínat a zapínat jednotlivé vrstvy. Pomocí dalších funkcí v profilu si můžu například přiblížit určitou oblast nebo zpět vycentrovat profil.